Vypadáš úplně jiná. Od hlavy nevím, že se snad rozvádí. Aha. Paní Marečková. Moniko. Premiérové díly Ulice. Tento týden v 18:30 na Nově a už teď na Vojo. Dobrý, vy nepotřebuje pomoct, jo? Jak se jmenujete? Chci vás seznámit s panem doktorem Vodičkou. Nečekaná posila. Pěkný bodilo tady máte. Způsobí nečekané problémy. Co to je za idiota? Slyšela jsi? Vašku! Samá voda. Kde je ten Václav sakra? Volám tátovi, protože takhle to nejde dál. Střídavka pokračuje podle plánu, když já tam nejsem. Johan chodí za školu a Eliška mu píše omluvenky. Jako vůbec nevím, jak to mám řešit. Jedna rodina. Premiérové díly každé úterý ve 20:20 na Nově a už teď na Vojo. Mám 30. To se ztračil, ne? Někdy mám pocit, že dělá držák na mobil. Jsem rodinnej typ. Nedělej ksichty. Nedělej ksichty. Vypadám solidně, ne? Jako funebra, chceš vypadat proč? Manžel Jaku. No víš, to s chlapem udělá rozvod. Tohle má být příjemný rodinný den. Žijem si to. Nový český seriál Táta v nesnází. 2 premiérové díly v sobotu na Nově. Ženy mají neuvěřitelnou intuici. Na Markétu padl strach, že jí vlastník vymění. Jakoby snad opravdu tušila, co se na druhé straně děje. Je to písnička o tom, že budeme spolu pořád. Strašně moc na nich myslím. Chybí mi všichni tam. Tak si připadám, že ho nemám. Ten děti ani jeho. Totiž budou lepší než já. Jak se chová.